Já jsem tě nechytla celý video. Ale hrozně. A od co? Ty vylez ven. Tak to už nejedu. Ale jedeš. Nejedu. Teď já, na? Vůbec to nevypínej a pokračuj. Ale pozor, máš se. Pěkně, jak jsi taky jak Stina. Máš to zapíší, já jedu. Já jsem tam hrozně narazil skaďák, ale úplně neskutečně. Tak pojeď, pojeď! Pojeď! Taky máš vypadla, tyjo! Taky máš vypadla! To je dobrý, ještě! Utíkej! Utíkej, utíkej, rychle, rychle! Máčku, utíkej! Hej, to je dobrý, ale... Hej, tak ty jsi tak otočila, jak já. No já, to právě No já taky to myslel křenu. To ani nevydráte. Hele, možná proto je tam ten molisán vedle. Tome! Jedem! To je dobrý, že? Co je? Máčko, ale ty jsi měl teď poprostit. Já jdu ještě. Nemusíme. Máme jenom 4 hodiny. Hlavně to nespadne do vody. No. Pojeď, lásko. No.